Takže vás zdravím, pařmeni, tady je Zipák a dneska, jak jsem slíbil, tak je to tady. Až se dostanu z této pláže, tak jste si mnozí napsali do komentářů, že mám dělat bordel. Takže to se vám vyplní. A začneme asi rovnou teď. Třeba tímhle policistou, který se mi nechce dostat z kapoty. Ty vole, tohle bude díl, ty vole. No, mám moje oblíbené autíčko. Až mi tak nějak dojde, tak si vemu offroada nějakýho. A bum. No, a vemu to asi na letiště. Protože abych měl hned co nejvíc hvězdiček, tak to asi moc hvězdiček neudělám. Takže to vemu na letiště. No, takže v tomto díle budu dělat bordel. A zároveň jsem vás chtěl taky informovat, že se, oh shit, že se GTAčko bude trošičku opozdňovat. Takže nebude tak často, snažím se teď dohrát Stalkera, to je teď moje priorita, takže ty se budu věnovat. Šup, no utíkej, ty se zakopnul, to je škoda. Takže ty se budu věnovat, teda tomu se budu věnovat, Stalkerovi. Protože toho už se potřebuji zbavit. To už je přebytečný let's play. Ježíš, Roman otravuje. Za chvíli si pokecáme na Skypeu, čau. Takže toho se prostě potřebuji zbavit. Potřebuji mít o hru míň, abych se mohl soustředit na GTA 4. Po případě na Metro 2033. Na to jsem už hrozně natěšený, až budu zase nahrávat. Takže Stalker už je hrozně dlouhý. Oh shit. Takže si toho potřebuji zbavit a připadá mi, že se furt opakuju, takže začnu mluvit o čem jiným. Livestream by mohl být, jak jsem říkal, ve Stalkerovi dneska, protože prdele, dneska jsem si vybral špatný den na nahrávání. Nebude dneska, odložím to na pozdějiš. Takže sledujte průběžně můj YouTube channel, po případě Facebook. Takže tam se to všechno dozvíte, tam to budu psát. No, takže livestream bych se zbavil. Říkal jsem, že bude tak hodin. Romane, neotravuj! Řekl jsem, že budu tak hodinku natáčet livestream. Takže bude samozřejmě záznam live, ale to jsem říkal ve Stalkerovi, že prostě bude live na livestreamu a kdo to prostě nestihne nějak sledovat nebo nebude mít čas, byl by třeba někde v práci, ve škole, kdekoliv, tak to bude ještě na YouTube samozřejmě záznam. No a my se dostáváme pomaličku na letiště. A tenhle díl nevím, jestli bude nějaký trošku srandovní, když jsem si teď našel pár scének, bum, hezký, otevři hodnej. Takže nevím, mohl bych tady teď chvilku dělat tričky a potom tady smít ty policajty. Běžte se vykoupat. Řekl jsem, běž se vykoupat. Aha, tak nic. Jo, ještě kousek. Ještě, jo, hodnej kluk. Takže bych tady mohl dělat nějaký blbosti. V uvozovkách tričky s autem. No a potom bychom se přesunuli pomalu do města, tam bychom se vzal nějaký offroad, nejlépe nějaký truck a začal tam pořádně demolovat autíčka. Tak, ahoj, neotáčí to, hodný kluk. No, takže máme malou rovinku, tamhle už vidíme vedle ty věže, tam je takový menší dvojrampa, takže na to samozřejmě najdem, tam jsem rozflákal Super GT, to je žlutý, blbostech na letišti. Tak uvidíme, jak dopadne tenhle, jo, nic moc teda, no. Taková klasika, no. Motor v prdeli. Díra pomalu až na blok. No, ale. Abych taky furt nejezdil v autě. Písničky si necháme puštěj. Aha, já nemám zbraně, tak nic. Takže bych tě umlátil, co? Auajs, to bolelo po ty hlavě. Tak šup, ještě, auajs. Já mám málo HPček, sorry, opustím tě na chvilku, ano. Koukám, že jsem si měl vzít. Já mám rozdělený totiž dva profily.
Tak koukám, že jsem si měl spíš zapnout ten druhý profil. Tam mám víc toho otevřenýho. Takže tam je větší sranda. No ale teď už je pozdě. Leda, že bych natočil kousek z tady toho. A pak, že bych se přesunul do tamtoho rozehraného. Jo, tak to udělám. Takže tady budeme chvilku dělat blbosti. Zkusím to. Dlouho jsem to nevydržel. Zkusíme popředu. Jo, stihl jsem to dobře. Abyste taky neříkali, že umím jenom beka. Což bylo tady to. Takže jsem si vám udělal popředu. No, musíte skočit na to letadlo. No, tak nic. Hraju tomu docela dost trapný písničky, co mám všechno sanáčku a to. Jo, mnozí z vás hrozně moc rychle píšete, ať natočíme další díl sanáčka. Hrozně rád bych to udělal. Ale bohužel mi to technické vymoženosti nepovolují. Proč to říkám tak složitě? Protože prostě mi to nejde. Já to pustím, jo, pustím si normální klienta, naběhne mi to do 3/4, pak to spadne, vrátí mi to zpátky do Windowsu, vyběhne mi tabulka a to je všechno. A potom, když to zkusím znova, tak úplně to samý, jo, takže vůbec nevím co s tím. Přeinstaloval, to se neschoval, že za tím kolem. Přeinstalovával jsem to, dělal jsem s tím všechno možné, co umím, co bylo v mých silách a prostě jsem to nedal dohromady, prostě je to nějaký začarovaný, někdo asi nechtěl, asi mi to začarovali hejtři, protože asi nechtěli, abych natáčel GTA 4. Teda, sanáčko, pane bože, dneska to je fakt šílený, dneska mě fakt omluvte, protože já jsem přišel hned ze školy a už jsem začal natáčet, takže je to prostě šílený, nevím vůbec co mám říkat, takže tak nějak plácám hámotiny, což ovšem je na mě znát. Takže tak, ještě uvažuju tak nějak teď předem, když vidím ten nákladák, tak proslejzal s tím motor, no to je jedno. Tak mě tak napadá, že by se mohl na večer ještě Stalkera udělat, ale to spíš ne, protože už jenom to GTAčko budu renderovat tak hoďku a půl, spíš 2, no takže fakt ten render je prostě šílený. Takže zítra budete mít Stalkera a budu se chvilku věnovat jenom Stalkerovi, takže se může stát, že třeba víc jak týden neuvidíte, GTAčko 4. No a já vítnu do města, protože na dálnici to je přece nuda, to je furt jen rovinka. A já se potřebuji zbavit toho cechu povídání. Ten do... Tak tebe naberu, dobře? No, šup. No, tebe nevytlačím, tak se vrátím zpátky, vylez to z toho hezky, tak. Pacha, vracím se. Já vás varoval. No, vylez z toho, jsem na to dozvědavý. V pohodě. Říkám, že tady nedělám bordel jenom já, ale i ty ostatní řidiči. Myslím, že překlopím. Zkusím to. No, tak nic. Odolnej. No, tyhle blbosti dělá určitě každý z vás. Jako každý hráč GTA 4. Pust mě a běž do toho patníku, co je... Ne, chytrý seš, dobrý. Jako každý hráč, kdo hrál GTA 4, tak pochybuju, že nikdo z vás si neskušel nějakou takovouhle třeba blbost, jako byl třeba tady to lítající černý hořící auto. Romeo, jestli na to koukáš, tak se ti předem omlouvám za tu písničku, nemohl jsem ji vymazat. Tak, ještě ti ji dám na hlas, abys neřekl, že jsem tě nějak uchudil. Tak. Já vím, já jsem hrozná svině. No, takže bude Stalker de facto furt, dokud to neudělám. Samozřejmě konec bude nepředvídatelný, protože jste si ho tak nějak moc nezvolili. Napsali jste většinou, že mám hrát podle sebe, taky to tak dělám. Takže doufám, že bude trošičku jiný konec než bohatství v sarkofágu. To je fakt docela trošičku nudný. Sice je to docela dobrý halus, no ale jako je to takový divný. No, ptali jste se mi ještě na Clear Sky. To
To jsem vám odpovídal, že s tím mám problém. Takže to musím ještě nějak pořešit. A uvidíme. Plánuju to, jo, ale říkám, chci si rozehrát teď to metro. Bacha tam nahoře. Chci si zahrát to metro a natočit na to. Já už hořím. Pěkný. A dostal jsem nějaký achievement. S Bohem. Always. Tak tohle bylo dobrý. Bum. Jo, až teď. No, já se to s vámi zatím rozloučím, střihnu to a my se uvidíme na dalším profilu, takže zatím čus. Takže jsme zpět, nebo aspoň já jsem zpět. A za témato dveřmi jsou dvě moje nejoblíbenější auta, které vám neukážu, tak jo, no, abyste neřekli. Takže je to tady. Trošičku se rozednívá, to je pěkný. Četl jsem komentář a musím upozornit, nebo musím se spíš přiznat, záleží jak si to vemete. Toto je vytuněné auto, jo? A četl jsem jeden komentář, že mám zkusit vytunit v GTA 4 auto. Pokud vím, tak to nejde. Nenašel jsem žádnou nějaký servis nebo něco. Takže to nevytuním. Pokud to nějak jde, tak mi 100% milionkrát určitě do komentářů napište, kde to mám najít a tak dále. Po případě poslat stránku s návodem, ale spíš mi napište. A podle toho, jak se Gbelík škrábe na hlavě, tak neví, jaký auto si má vybrat. Jestli to vpravo oranžové je nejhezčí asi ze všeho a má nejoblíbenější, nebo tady to vlevo. To je těžká otázka, co? Tak si jen trošku zadriftovat, vezmeme si Ameriku. Startujeme, koukneme, co tam máme za písničky. Uhni. Výborně, pokračujeme v další. No, to je trošičku značně rychlejší. No. A co teď? Kromě toho, že mi uletěla kapota. Policejní stanice třeba. To se parkuje v Americe. Bohužel se vylízá z druhé strany, protože z jedné strany vám jel taxík, který vám zabránil to. A my tady máme co? Brokovnici, Uzi, 47 AKčko, sniper, RPG a starý dobrý Molotov koktejl. Tak jak na ně? Vidím to zblízka. Tak. Běž. Ale no tak. Zalezá hezky. Takže to vidím na AK-47. Jeden. Druhý. Já si musím koupit tu novou myš, to je šílený z této. Kde seš? Co to tady? Ahoj, kam jdeš? Kam jdeš? Bacha, zakopneš, bacha, zakopneš. Majáčky mám rozstřínu. To mě hrozně baví. Je lepší, když to houká a teď se ty majáčky prostě zničí. Tak jak to úplně zmíchá ten zvuk, to se mi hrozně líbí. Koukám, co mi napsala Kiki. Ale do prdele. Umní, ty taky. Tak se asi nepodívám. No, radši jo. Zprávy. Já se koukám do zprávy. Story holka, teď natáčím a nemám možná čas, abych tě vzal na rande. Takže si na tebe čas neudělám. Co se tady sereš? Co? No, hezky, že tady ničíte, je pěkný. Já fakt nevím, co bych měl dělat. Kdyby byl livestream, tak mi napíšete do komentářů, po případě Roma mi to přečte. A já bych tam jel, že jo, ale jako co teď, jako jste řekli, že mám dělat bordel. Za prvé mě to nebaví, za druhý prostě není co dělat. Jo, a jako ježdění, to si myslím, že je kurva nudný. A ty moje keci tomu taky moc nepřidávají, takže jako já fakt nevím. Jako já jsem spíš uvažoval, že bych také jako dělal blbosti, spíš třeba... Jo, cože? Jako můžeš mi říct, o co jsem si rozbil hubu. No, hoří mi holka. Neumírej. No, rozdíl se s tebou pěkně. Pojď sem, ty seš to samý. Tak, hodnej kluk.
Vidíte, jak zastaví, ještě se mu zapískat. Tak, ani nemusíš troubit. Tak, běž, já si to půjčím, za chvíli ti to vrátím. Možná. No jak říkám tady prostě, ale nech mě bejt. Prostě není co dělat, vy jste řekli, že mám dělat blbosti, ale mě to prostě neto, víš, velký chybu, no to jako mě nic nenapadá, kam bych tak šel, kromě sraní policajtů, což je tady asi nejlepší věc. Nevím, že bych to s něčím prostřídal. Že bych třeba natáčel GTA 4, potom bych to asi střihnul a natočil kousek z něčeho jiného. No mě nic nenapadá, ale... Vždycky mě napadají takový s prominutím blbosti. Jako prostě já nevím. Já opravdu dneska je to hrozný se mnou. Bohužel to musí, no, nemusíte, můžete mi řeknout, ale jako chcete. No se vždycky k konci něco dobrýho stane. Já fakt nevím, co mám dělat tady. Můžu jít na bowling, ale si mám dělat nějaké věci, což jako to mi přijde jako nikdy, to je normálně single. Jako bez blbostí a to. Takže mě tak napadá, že ty blbosti prostě budu dělat v různých těch střihách, jako jsem to udělal na tom letišti. Takže mi to přijde jako asi nejlepší varianta. Takže blbosti jako normálně v singlu dělat nebudu. Sami vidíte, že to stojí za hodno a nedělám to schválně. Takže fakt nevím, no. Ale víte co, já jsem se rozhodl. Právě teď jsem se rozhodl, že natočím ještě na večer Stalkera. Always. Takže tohle video, až si zhlédnete, tak tam možná už bude i Stalker. Pokud to ovšem nebudu renderovat nějakou uchylnou dobu. Takže uvidíme. Ano, víte co, uděláme to ještě jinak. Já místo Stalkera natočím Baletran s Romem. Jo? Tak jo. Udělám to takhle. Takže Stalker bude zítra. A Baletran bude ještě dneska večer, no. Počítám tak kolem ty 9. hodiny. Možná později. No. Takže dneska to bylo asi takový krajťomčký, fakt nevím, jak bylo nahrávám typu tak 16 minut. Takže já to tady někde zapíchnu. Ahoj. Takže já doufám, že se vám toto nudné video líbilo. Nevěděl jsem, co mám dělat, co si představujete pod pojmem bordel, jako kromě policajtů a tak. Že mě furt sleduje, jo. Jste otravný. Běž, zakopni. Takže jako... Pokud se vám toto video líbilo, tak... Wow, tak určitě nezapomeňte dát like, po případě odběr. A my se uvidíme u dalšího videa, což bude teda Baletran. Spadneš teď. A já se teda s vámi loučím. Blbosti nebudou. Jako takhle normálně singlu, udělám to vždycky v nějakém střihu a to. Tak jo, už to zase zakecávám, už to budu zase renderovat o 20 minut díl. Takže vy se mějte a čau.